Jak to vypadá? Hrozně. Je to dramatický? Hodně se zpívalo, jedlo a pilo. A jestli neumřeli, žijí dodnes. My jsme čtyřčlenné duo, Oslův rubáš, kdy hrajeme já a Vasil. Jo. Ale máme sebou zvukaře a řidiče, protože nechceme řídit a nechceme zvučit, teda vlastně my ani nemůžeme zvučit. Takže... A řidiče zjistí se víc? Tak ne vždycky. Snaží se. No, ale pokud nepřespáváme, tak jo, pokud přespáváme, tak ráno je horší. Je to špatný. Mě rozhoduje, jestli máš řidičák nebo ne. Prostě to je úplně jedno, doma nejméně řídí. Dneska jsme to měli tak, že jsme museli řídit i z 0,2, že? Ano, i z 0,2. Ne, ježiš, já to propíchnul, teď nás zavřou. Počkej, zatlučem to. Richard Perfecký, adresa. Zatlučená jedna. Práci. Přátelé. Jak jste se dali dokupit? Tak to byl strašný mít. No. Jsme rádi, že jsem omrděl Vasilána psa tenkrát. A pak jsme spolu říkali, když už jsme to jako udělali, tak spolu začneme hrát. Začali jsme fakt z ostra, asi před 10 lety, s tím, jeden, že... Až dva koncerty, ne, jeden až dva roky za koncert. Ano, dva roky za koncert, roky to znamená koncert. Jeden koncert za dva roky. No, dostali prostě od krajcího soudu. Odehráli jsme si jako bratru dva koncerty a potom jsme přitvrdili a byl to koncert za rok. Masakr. A to nedáš jako jen tak, jako koncert za rok je masakr. No. A tak jste stihli dva? Pak jsme se, pak jsme se přihlásili na Portu, ale nepřeskakuj. Jo, nebudu. Pak jsme se přihlásili na Portu a zjistili jsme, že jsme to propásli, protože přihlášky už byly. Tak jsme se přihlásili další rok na Portu a tu jsme vyhráli. Vyhráli. Jo. Právě jsme byli... Třikrát první. Jo, ze kategorií jsme vyhráli a nepřezali jsme si cenu, protože jsme mysleli, že to, ne, no, že to nemá cenu tam vůbec zůstávat. To je jako Porta nehodný, ty vole, jako víc, co my dva lůstřit, jo. No a vyhráli jsme tři kategorie ze tří a poslali, vykopli nás nahoru až do Ústí, kdy jsme v roce 2011. No, s textem písně Fuck of Country jsme vyhráli Ústí. Mezinárodní Porta. Naše kariéra šla raketově nahoru. Naše kariéra. Ano, jsme se sami předjeli. Protože vlastně my jsme vlastně revival. My jsme se založili jako revival kapely 2 ne 3 a pak jsme udělali revival toho revivalu, kdy za mnou Vasil přišel, hele, a nebudem hrát Vasilu Hrubáš. Říkám, jasně. No a pak jsme vydali album a to pak šlo tak strmě nahoru, že už jsme měli třeba každý týden koncert. Byli jsme v Polsku, v Rusku, na Slovensku, v Rusku a v Německu. Jo, v Moskvě, v Bonu a teďka jedeme do Rumunska na Banát. A druhý, jo, v Rumunsku ještě, no, už po druhý. A to je vlastně Česko, protože to je... To je česká enkláva tam. No. Každopádně máme tam přesah takovej, že třeba v Bonu nám rozumí úplný hovno, ale trsaj. Ale trsaj. To je zajímavý, že oni fakt trsaj, jako nechám to, ale je to dobrý. My jsme rádi zavedli takovou tradici. Hovoru od bazénku. Jo. Ano, hovoru od bazénku, připojíme si hořčicí. Měli jsme dobrou moravskou hořčici. Skvělou. Chemický kečup, ano. A hlavně kolouška. Koloušek je dobrý na kocovinu, ale ten teďka nepijeme, protože pijeme vodičku, protože už nám to stačilo, ty ne drogy. To jsem nechtěl říct vlastně, ale ten víkend, ten život. Ta kultura česká, kterou tady chráníme. Prostě jsme utáhaní nošením těch tašek. Jo, hlavně. A těma lidma, jak nás furt potravují. Něco podpisy, prdel, kozy, furt něco, vole. Kozy ne. Sami kozy. Kozy ne. Kozy vůbec ne. Ne, vůbec naopak, ne, nepodepisujem, zásadně nepodepisujem. Hlavně Vasil nepodepisuje. On má průser, takže to nepodepisuje. Já taky. On si podepsal a od tím skončil. Ale mě to tak jako doma prochází, je to prostě... On je to už manželka, takže je to manželka. Je to jako takový... Ta už se z toho nevyvlíkne. To je to, ta už musí něco zkousnout. A jo. Ja. Normálně je to Java Senior Developer. Programátor. A no, je, další. To je to samý. Ne. A já jsem jako tupá klientská mediální mrtka v reklamce. Jo. Prodavač. Podal bych ti ruku, ale... Prodavač iluzí. Ano. Jak zpívá Zauze, já jsem jeden prodavač iluzí, moje nejoblíbenější písnička skoro. Ano. Takže tak asi na tvůj dotaz. Jsme prostě
normálně pracující. Učili chudáci, kteří chudáci, dělníci, vole, normálně. Dělníci digitálního věku. Přesně. Vynosíme ty jedničky a nuly. Ať bere jak normálně, vylejme. Za těma přesně. Zase nosí jedničky, ruby, nuly. Jo. Občas si to prostříháme. Já zase rozdávám jednička a pětky, takže... Učitelka, jo. Ahoj, mami. To je v Ázii, jo? To je v Ázii, to je Morava, to je do Třince. Ahoj, mami. Jsem tady byl hodnej. Píli. Ale řídil, když má, vole, čtyřku pod žílou, vole. Je tolik, ale děle do dvěma. Se tedy nabíjíme Pašan Fest. Užili jsme si to fest. A jo. A já chci ještě pozdravit Zdenka Škromacha, Kvazek. Kvazenku zdravíme, dali jsme si okurečku. Dali jsme si tady šmakvarečky, topáneček jsme si taky zahrusli. A hlavně Paša Fest byl super, protože lidi pařili jako za mladá a to se počítá. Tyhle ty pašisti, prostě ta pašistická kultura. Ta pašistická kultura vede, vede, hodně vede. A zároveň je na snadě říct, že tohle má cenu. Má to cenu. Velkou. Jsme úplně na mrtky, vydaný, ale tak to má asi být, že děti. Mír se krásně, užijte si Paša Fest a někdy příště pápa, lala, tra, lala, za sluníčkem. Ah.